tady by se mi to mělo načíst. Jak se ty 1080 tejčka drží pořád, vole. To je to psycho, no. A jako kdyby si chtěl tu grafiku, ty vole, tak jako se hodně vyplatí teďka koupit, vole, 1060 armor od MSIčka, 6GB. A dostaneš k tomu SDDčko, Kingstonku, 240GB, což je jako bomba, plus voucher. Dostaneš voucher na, že se aktivuješ HBO GO. Tak to je hodně na pohodu. SDD, to máš tež, ty máš nějakých 600, to SDD stojí 1300, to máš kvalitní chvíle grafika stojí 8.2, tak to je ono. A ta grafika je šupá. A to víš, za 5 let, vole, jakože jak co, no většinou. Mi to tady vychází ten upgrade na nějakých 3 až 5 let. Jako třeba, vole, teďka Nvidia vydala grafiky. Jo, a to máš tady třeba 2080 XC Ultra Gaming 8GDDR6. Za 20. Kolik kaže gigovou? 8. Jo, ale tady máš třeba MSIčko GeForce, jo, RTX 2080, to je ta nová generace gaming, který je 11GB DDR6 za 35 000. To už je trošku jinde, no. A ještě, jak jsem viděl, vole, ty nejdražší grafiky, ale už jsou všechno vodou chlazený, to je psycho. Ne, tak to máš všecku, vole. To mi přijde, vole, tady ty... Ale tak to máš tak všecku, vole, že prostě máš nějaký zlatý střed. A pak máš, vole, nějakou nižší linii, vole, co je prostě nuda. A nebo máš, vole, tu vyšší linii, co je prostě tak naddimenzovaná, vole, že to má cenu až někde do píče a přitom to vůbec nevyužiješ. Tak jako ta 1060, 6GB je úplně ideální prostě grafika na... To je ano. Ale počkej, ještě si tady dám, ještě si... Sice bys musel si zapínat... Tak ano, já myslím, že jsem pomalu ready. Tak, ještě ale pozdílím ty odkazy. Přidat... OBSku už asi přepnu na PUBG, takhle. Přidat. OK, já už jsem ready a jdem na to. A jdem na to. Kámo, co to tam přidali, lol. Při nahrávání hry, vole, tady mi to tam vypsalo, jakože co se tím ovládá, úplný hovna. To je trošku fail, no. Zapl si stream, jo.
Soubor nastavení. Kolik mám bitrate videa? 6000. A snad to bude v pohodě. Ej kámo, už jsme v letadle, my si ještě nenačetla hra. Jo, už mám, už to mám. Lol. Kam půjdem? Hej, ty jo, já bych to viděl na nějakou... Tak můžeme aj na bootcamp, jdou na Paradise. Jo, no, můžeme. OK, OK. Jo, jo. Skočíme do jednoho, když tam někdo s náma bude skákat. A když ne, tak já půjdu do toho spotovu. Ej, já se právě dívám, jakože jde si zůstal na mapě. Dobrý, na ale... Říkám, aha, už ej, kámo, tady padá mrtilý. A na ty sklady, ty vole. No, tak už nemáme kam točit, vole. To je piči. A já tady jsem sám, vole. To je na hovno. Já tu mám dva. Jdou doma ladu smrti. Pičo, že tu pěhnu tu. Když já to přepiju, piču, tu ruku mám tady. Jak já nemám zbraň, vole. Zastřelný. Já jsem čekl zbraň, já jsem tu tři borce. Ty piče. Ještě jednu rukou rozhodnu. Já si tady tak můžu teďka běhat, vole. Bez zbraně. Tak to byla hodně rychlá rozehrávací hra. Do prdele. Zůstanu tu zašitej, vole. Tak já tam na ně naběhnu, víš co? Jo, čapni, co nechal. Kámo, náboje, tady je úplný hovno. No tak ten úplně čekal, víš co, tak víš co, bez zbraně neuděláš nic. No a jo. Nedáme potom větší, až se trošku rozehrajem. Jasné, dáme. Ten miniro, ale no, jako. Ale jak už to hraješ 2-3 hodiny v kuse, tak už je to takový, že si aj dáš tu další hru. Hej, neříkej mi, že mi vole padlo PUBG. Ty vole, no tak padlo mi PUBG, no paráda. Tak máš mít. Budu dělat, co je v mých silách. Už to zapínám, už to startuju. A víš, co je drsný, že když na Windowsu, jakože na těch desítkách, dáš no ten Windows znak, co je mezi Ctrl a Altem. A dáš Gčko, tak ti to dá, i kdyby nějaký herní režim, a já když ho zapnu, tak continuous. A já když to zapnu, vole, tak ono se to, jak kdyby, jenom primárně soustředí na tu hru, ten Windows. A úplně mi to, vole, downgrade stream, laguje to jak svině. Jo, to by si tam musel na... No jasný, jasný. Dobrý, jsem tam, hele, pohoda. Jo, jo. Vle, tohle seš? Ej. Dobré. Ej, tak to skočíme asi teďka... asi nějak tak do těch větších paráčků u sebe. Kdyby něco, tak to otočíme. No, nebo můžem sem. Ty malinké, a když tak si... No, ale tak jako, když už budeme někde u těch baráků. No, jasný, a jasný. Hlavně prosím tě, nezapomeň vyskyčit. Evo je, my si to vidím.
Jo, možná překecám kámoše, jde na PUBG. No jo, tak to by bylo na pohodu. A i zatím jakože nevidím, že by někdo padal s náma. Či, tady jeden borec. Tady vedle sebe máš? Borce vedle sebe. A jo, padají tu lidi, no, do piče. Jakože takhle bezprostředně k nám nepadal nikdo, ale jsou tady hodně kousek. A jo, do piče, no. Padá. Dobrý, mám Thompson. Je tu, jo, jeden tým. Dole jde dole, jakože na směrem na Enko. Takže tady jak kdyby v té naší ulici není nikdo víceméně. Good. A dám ti Thompsona, jestli chceš. Pojď mi, když tak to tom. No jo, máš ho tu. Ty králo, teď mi to dobře laglo. What the fuck? Máš ho tam v tom domku, jo? Jo, jasně. Ještě si musím zapomnit přehodit ty kolesy. Ej, už jsou tady někde. Tady, pode mnou. Jo, oni tam jsou. Slyším, jak tady dupe, vole. Kámo, neumři, má hitu jak svině. Šel do domečku jeden. Buzerant, vole, dorážeč. Píče. To je ano. Pěkně pohlídal, ne? Ale jsem se toho spíš, vole, víc lekl, vole, než abych po něm začal střílet. Já jsem dal tomu druhýmu piču, ne tomu, co mě zabil. Ale toho, co tě zabil, tak jsem mu dal ty velkou... Exit... Počkej, dohrál jsi už, ne? Jo, dohrál. Jo, jo, jo. Dáme větší, vole. Hej, kámo, kde ty jsi se ztratil potom z té horký kaše? Hej, kámo, já jsem šel na záchod. Čo? A já jsem, kámo, celý den nic nežral, no, já jsem měl pít akorát. Tak to je na hovno, no, jak celý den nic nežereš. A piče, my jsme žahli po cestě tam, že jsme žahli celého Jägera. A ještě do toho bude po cestě, skoro, vole. No já si, hej, šek, kámo, my jsme seděli s kámoškou asi 2 nebo 3 hodiny u toho Gimplu. Tam jsme žahli každý flašku sektu. A pak jsme šli nahoru. Úplně jsme se celou cestu smáli, vole, všem těm 15 letým, víš co? Jo, no, tam... To není už, co to bývalo. Ty si vždycky vozili, vole, dole, třeba kamenem divadlo. Jo, jo. Staré kamenné divadlo. Všechno spadlo. Se s tím vždycky zežrali jak prasa, vole, pak jsme šli na uměci. A mě to vůbec nějak nesedlo, kámo, ty vole, jak jsem tam koupil do... Kámo, myslivce, vole. Však já jsem měl potom nahoře též už jenom nějaký pivka a potom dole jsme ještě ty vole klopili Jägery, nebo co to bylo? Vodku? Jo, ty vole, jo. Ej, ty vole, mohli bysme nemocnici, ale tam to jo, no. Skáče do lidí teďka. Bych možná zkusil, na, že půjdete ještě, píče? Zkusil shooting range nebo ruiny. Kolů nebo do plachtit. Ej, tak do počínek to není daleko, ale tam bude težko ty lidi, si myslím. Ej, tak máme na počinky. To je taková... Ale pojď na ty věže. Jo, jo. Dvě věže. Tak to.
na tý malý mapě, vole, to přeplatíš, vole, skoro polovinu a tady, vole, jak jdeš na velkou, tak úplně nevíš. A i padá tu ještě kotel lidí, vole. Napravo mám... Jasné, že... Oni ale skočí si hodně lidí na školu, víš jak? Na, jasné, jo. Rozhob, vole, a oni... Oni si to celý... No a padá, vole, mrtě lidí aj tady vedle nás. Celý squad. Jo, ale ten tým, co je tady pod námi... Tak jdem dál? Na naše místo. A jo. Tady k tomu příkopu, jo. Ej, a pojďme spolu, víš co, ať jsme vždycky barák vedle baráku spolu. Já jdu tady na střechu, ne, tak nejdu dobře. Sorry. Pohoda. Jo, máme před sebou... Taková ideální pozice. Tak jakože be careful. Ahoj. Ahoj, cheekpack. Cheekpack? S nikou mláčím. Kámo, já nevím, vole, vůbec, jestli to rupeš ty nebo někdo jiný, víš co? Tady z toho baráku nic. Možná si asi tím dáme kámo, no. Víme, jestli rupem sebe. To je hodně lepší, no, bez vody. Hele, ty vole, uzík. No, já jsem mám dvou hlavně. OK. Moje okno. Hele, tady je kalach. Ty krávo, vole. Tak uzíka, vole, jednu do píče, ne? Já potřebuji bagárnu, do píče. Aj kámo, a vůbec jakože nemám bagro zatím. A dobrý, už mám bagro. Jsi mi úplně sere píči. Jak to? Do myšek. Už mi padá kabel od myše, víš? Aha. Nehorší, když mě to skvěle přispěje. Tak to je paráda. Jo, ještě dolů tím tady ten kousek, já valím za tebou. Má drahá sestřička, ale pěkný hovno tady. Kámo, já už jsem jak chodící lékárnička, vole, a páčidla jsem fakt nechtěl, piče. Ty ještě nemáš bagel? Tam byl někde v tom baráku za mnou. Tam byl jedničkový. Hej, typek. A máš ho aj tam před celou kousek. Celý schvat. Píče, zrovna si vemu kam, a myslím, že bude trošku no. Dál, proto nikdy nezbírám, vole, zbraně, takový pistole. Ne, tak na dálku píče tím revolverem mu dáš, vole, že si mohl nechat brodku, víš, že to lehl by ty. Čo, fuck me ass. Ej, prej, mi to laguje jako prase, vole. Jak to? What happened? Myslíš, že to je tím, že mám, vole, 6000 bitrate? Jakube. Jsi tu? Ne, já se ptám, jakože mi píše Borec, že mi to furt laguje jako prase. Myslíš, že to je tím, vole, že mám 6000 bitrate? Mám dát míň? No, jasně. Kolik to je? 4? No, zkus tak. OK, no. OK.
čtvrtek by to mělo být co, jak snad už. Uvidíme. Ale víš, to je třeba zajímavý, když jsem koukal na druhém kompu, nebo na telefonu, tak třeba Face mi lagoval a YouTube a Twitch úplně v pohodě. Jo, jako přes Face je to úplně katastrofa. Jako kdybys měl NVIDIA, tak můžeš přijmout. No jasný, jasný. A tak zase, když dám hodně nízký bitrate, tak už to vole neutáhne to video, ne? No, zase nízkého nedávaj, ne? Když to tak uvidíš, že zatím se dívám, tak pokud to běží tečka. Jo? Tak good. Jakože víš co, nemám to hozený ani na 1080, je to jenom na 720. No jako když se rozeběhneš, tak to napíču. OK, tak zkusím ještě snížit, no. Jo, a do super full sunce k nám. Faster. Tak myslíš, že by ještě pomohlo to snížit? Jako... No, tak ne. Ještě jsem trošku upravil, vole, nastavení kvality. Hej kámo, jdem na sosnu, to je vole jasná volba. No tak to je jasné. Jdem na C-čka, nebo tady, nebo tady, nebo tady, nebo všude. Ty vole, tak jo. Ty píče. Zase jsem vyskočil jak píče, ale může se dostat. Kámo. Pohoda. Já už budu pomalu na zemi. Co je špatně, kámo? Vyskočil pozdě. Ej, tady padá, vole, mraky lidí, ty vole. Ej, padá tam tým. Jeden to skočil, tam jeden, takže dva, tři, čtyři. Jo, jeden skáče, jo. A ty si kde, vole? Jo, tady. Jo. Skočil na střechu, vole. Ale to... Okamžitě mi dejte AR, kurva. OK, pistole. No tady borce vlevo. Ty vole, boty. Jdu za tebou. Boty se tu řežou. Ne, ticho. Jde nám zprava. Mám ho? Jo. Vidí levou. Kámo, nemám náboje už. Ale změň pozici, to je na piču. On dá. A on vlastně instakill, ty vole, takže... Nemáme tkučky. Jo? Je tady vedle. No, mám uzika, tak už spáne. Je vlevo, ne? Je tady u mě. Otevřu dveře. Si myslím, že půjde tady ke mně. Obíhá to zleva. Jde dnu. U tebe? Jde. Píče, co to má? To prcám, kámo. Oči, asi dám detkem. Jo, dva, no. Tak to ani nepotřebuji detkem. Ale počkej, jak nás odešel ten dětek. Já jsem neslyšel vůbec. Uzíkem jsem to úplně zmrdal. Kudu.
Víš, Míšu. Mm. Jo, Míšu spolu. A šli úplně z jiný strany, vole, než jsem čekal. OK, no, tak jedem dál. Ty píče, to je brutální spray, no, to je pěkný. Video už je tak, ale jde rychleji než zvuk. Ano, tak to je paráda. Tak někde je, vole, fail. Na 4 litry a ještě jsem to dal fast na very fast. Jakože potažmo za to horší kvalita. Ale mrkneš na to zase? Se tady zkusím proběhnout. Říkal Borec, že video jde, vole, úplně jinak než zvuk. Jdem na hangára nebo na kasino? No, nemusíme, jak chceš, ty mi to jedno. Já bych šel na Elbozu, na ty sklady. OK, tam. OK. Tam bude ale tež mrdé lidi, vole. Ale ne tolik, vole, pekadu. Takže co? Další, další. Oni jsou oba stejný, ne? Já ho mám označený. No jakože tady, hej, nevidím tu nikoho parát, viděl jsi někoho? Hej kámo, to je úplně top, když prostě spadneš a hnedka pod nohou máš bagel. To je, vole, když pod nohou máš třeba nějaké AR-ko. Ty vole, jsem se přepl, vole, na druhý monitor, do píče. Hey, what the fuck? Běhám ve hře a nechci se mi načíst, jo, dobrý. Mám dokonce trojku bagel, vole, pohoda. Máme vyhraný. To jo, no. Dokonce vestu, ty krávo, tu už jsem neviděl dlouho. Celý skurvený velký barák jsem skoro polesl. Zbraní našem. To je pěkný, já tady běhám zatím s VSS-kem. Což je celkem na hovno. Kdyby spotkal dvojku vestu, teda dvojku helmu. Tak bych si zásil. Ale já jdu tady na začátek do tý, do toho. Ale my máme zónu celkem.
kurva, ne, tak ne, takže už čím pokážu. To je ono. Ej, ale kolik jsem nazbíral medikamentů, ty vole. Medikamenty pro dementy. Jedničková vesta. Ale trojka vesta. Ale, co to tu máme? Trojku vestu a skára. Do píče. To z neumím líst, vole, na... Pane bože, takovej troll. Mám trojku. To je dvojka, jestli chceš. Ale jakože chtěl bych aspoň M-ku nebo něco, jakože. Furt tady běhám s... Já jsem tam vyhodil M-ku, ale... Už je M16. Furt tady, vole, běhám s tímhletím, vole, s VSSem. SS-kem. To je bída, co? Tak, když potkám, tak jako zatím jsem nepotkal nic lepšího, kromě brokovnice. Ale, M-ka. Tak já musím M-ku aspoň, no. Ale třeba nám tady padne drop. A budem za vodou. Drupy padají do zóny, kámo. Kámo, tady není ani hovno. Trojka. Fajn, aspoň. Jsi šel na to koloseum, nebo ne? Už je vylutěný, jo? Jo. Když to vyběhneš. Tam je ono, tam je dobrý loot. Jinak lidičky, co koukáte, budu moc rád, když mi napíšete do komentů. Jestli to nelaguje, neseká, trošku tady byl s tím problém, jak jsem to zkoušel poladit. A jestli je kvalita aspoň trochu koukatelná. Říkám, tohle to je napováženou. 53 sekund hledej to auto, kámo. Paráda. Mám bugin. Ideálně. Tak a teď si přeju Cadillac. Já si přeju, vole, umřít. Mám skara. Ty vole. Trojka scope. Tak píče, ty máš pečnou kovu, jak tam. A medikamentů, vole, na tři světové války. Hele, dvojka vesta, teda helma, pajáda. Mám tady ještě trojku vestu, kdybys neměl. Jo. Trojku vestu? Tady jsem, označím ti to. Máš to označený, OK. Je nahoře, jo, v patře, jak kdyby. Yes. SKS-ko. Chuj. Radši VSS-ko. Či ty máš tež VSS-o? Ne. Ne, tady jsem upotřil. Už to máš vybraný celý ten barák? Ej, tady máš tež trojku vestu, vole, dole v tom baráku. Trojku bagel. Já už vidím. Čeho už tam mám, vole, čipet. Tady ty patra, to už máš projetý celý, jo? No, tak jako lajtky. Hej, co to je? Co to je za zbraň, vole, Beryl M762 do piče? Ale dobrá? To je nová teďka. Jo. Co jsi našel? Co je do toho za náboje, vole? Sedmičky bez tak, nebo? No, sedmičky asi, ty král. Ale ty kopek prase, musíš ten
tam je, no, to mi co nemluv. Našel? To mi nemluv, kamera Bugis. Ty Bugis? Ne. Pio. Haha. Do prdele, ne, tak to nepotěší, vole. No, tak piču už ten. Ale tady... Měli bysme, ti... měli bysme nebo ne, počka. Udělám to takhle, mám si krátkou M-ku, ne. A ještě červená zóna, čučme. Na co mám, vole, dva cheekpady, vole? Jedem do prdele? Jo, už letím. Jenom vylezu tady z toho baráku a jdem. Byl jsi na střeše? Kámo, to tady bouchá všude kolem mě, se bojím. Dobrý, jedem do prdele. Jak se tam skoval, vole? Tak asi bouchá auto, vole. Máme to auto. To jo, no. Si tady jedeme jak páni, kdyby tu nikdo nebyl mimo nás. To vám opravím to. To jeden do všech zóny a... Přímo, no. Tady nezajedeme až někde tady, na kraj Leones. Dobré, hodně potřeba. Já jedu už tady tak nějak dolů, víš co? Jo. Ale můžu ti dát, jo, nech to tu, jdem pěšky. Můžu ti dát jednu trojku z koupu, jestli chceš. Ale bandáže. Nechceš trojku? Bandáže mi... Ej, teď jsem tady dropl 10 tady v té budce. Nemáš nějaký attachmenty na AR-ko ještě? Navíc? Piče. No nemám kam vůbec nic na těch zbraních, to je vole. Lol. No já nechci. Trojku si můžeš vzít, tu mám jednu. Nebudu jí zbytečně tohat. Ale máš umpa lumpu, jo? Pajáda. Vypadá to...
Na první pohled, že tam nikdo není, ale vole, budou tam všichni. Si tady celkem běžíme, vole, na pána přes úplně jak svině. Ale sundám boty. Si myslím, že tady už to bude lootlý, vole, dávno. No, tak i když nikdy nevíš. Je to lootlý. Myslím, že to náboje. Není tu nic, vole, já potřebuji něco na... Nějaký attachment ještě najít. Ta šestka z Koubule je takový nejideálnější, bych řekl. A? Už to berila ještě. Tak ještě jsem z něho nevystřelil ani ráno, takže uvidíme. A tak si myslím, že to bude mít trošku lepší damage jak Jemka, jelikož to střílí sedmičky. Takovou tu klasickou hru, kde a vole, potom jednička jsme se zezad. Naučili, kdy běháme jak švíni, dostaneme se do endfightu, vole, a to se tam píčí jaký... Auto. Jede. 230. Běžím k tobě. Ať jsme vedle sebe. Nevím, vylezl bych někde, vole, nahoru. Nedá se tady vylíst? Se podívat. Jo, jo. Tady kam úplně vidíme, jak dostaneme jedničku, vole, od města piče někde. Jo, jsou tam týpci u skladu. Naproti. Kde je to? Jo, už vidím. Jo, kropí ho, tak necháme je tak, dřív. Abych se tady, vole, takticky přiblížil ze zadu. Jsou tam dva, hej, jdou na SE. Aha, se právě dívám nahoru do města, jestli, vole, neuvidím, s kým se tu řežou. Nikoho. Jako neslyším střelbu, jo, to spíš kontroluji, tak. Jsou za tím horizontem. Už jsou za horizontem, lol. Jakože už za skladem, jo? No, ej, akorát bacha, vole, jsem tam mrkný na záda, na město, víš co? Jo, jdem. Dropík. Po tobě? A? Karka? A jo, tak ji necháme, tak. Už se tím kropí. Jo, jasně, přibližím, jo. Jenom, ať to trošku vyžijem. Drop už hodil. Jo, tak to bude. Ej, sundej boty. Před ten spadl. Jo, ok. Ahoj, sundane. Čekaj, ne. Tady je kámen. Nějaké ARka, slyší? Ej, tady bych si počkal, jakože víš co, máme celkem pohodu safe. My jsou vevnitř, kámo. Zežiju se, vole, protože tam. Bych to ještě trošku ovešný. Města zóna teďka žere celkem zo, tak aspoň se dostaneme trošku do středka. Tady máme to. Já nebo můžeme jít...
Jo, jo. Přede mnou se to řeže. Ček, počkáme, víš co, zatím... Jasné, tady máme dobrého kapa, hlavně kapa nezadu. Myslíš, že to jsou tady před náma v tom skleru? Jo, no, tady v tom ne, podle mě. Tam je jako možná jeden tým a ten druhý je na 115. Připrav se, že ten barrel kopa, jo, ještě více kákačko. Full auto neudrží. Ej, vidím ho na SEčku, běží od toho skladu směrem doleva. Týpek. 130 teďka u toho kamene. Jo, jo. Jo, když vidím, je zatím kamene. Aha, nechal bych ho tak. Stojí tam. Ale nesip ho, no, však, nesip ho, no, to je přes to. Auto? Jede 100 buginou. Už je sipo. S buginou? Jo, s buginou jde na ten kopec. Hej, kámo, ten týpek tam úplně stojí, úplně na hlavu, víš co? Ale to, nemám tlumič, bacha, a nemám tlumič, to je na hodno. Osmičkou, vole, bez tepnika. To ano, já mám jenom šestku. Ne, nedávej tu smoke. Ne, jo. Nedávám, ale kdyby jsme dostal někdo, víš? Hej, to byl pohyb. Hej, tohle to si myslím, že bychom mohli celkem zahrát. Ale mám zóna nám pokračuje do zadu. Počkám, jak se rozmyslí. Hej, už nás viděl. Jo, jak víš. V tom hangáru. Borec. Jo, jo, mě viděl. On vylez z těch dveří otevřený. To je podle mě ten tým, co se tam řezal a právě přeběhl. Takže už dal echo, takže moc nevylízí. Asi nemá nějakou osmičku. Jsem ho tady viděl na kraji skladu. Ale zalezl zase dovnitř. A nevím jak. Pod náma ještě. Hej, ne, týpek tam běhá, vole, vůbec neví. Hej, víš jak je zóna, musí nahnat tu že? Hej, ne, týpek podle mě neví, on tam, vole, běhá v tom skladu, furt dál lutí, vole. Teďka bych mu dal úplně krásnou jedničku. Tam na něho koukám, vole. On se dívá, vole, směrem k těm skladům, vole, co jsou tady na 95 od nás. Ale on stál přímo naproti mě, víš, a jako úplně jsem viděl, že mu nečumí. Ne, zóna jede. Nevybíhá někdy ze zóny. Vyjde teďka zónu, kámo, jestli někdo, někdo neprobíhá zónu. Hej kámo, tady typek přímo u nás na close, 140. AM stojí, vole, a čeká. Dám mu hlavu. Stoj, nevylízej moc. Počkej, až zastaví. Nech ho tak. Jo. Viděl nás. Jo, jsou tam dva. Hej, on mi musel urvat hlavu, vole. No, pojď. To nechceš, vole. Jde ti na close, oba dva. Jdou na close. Ale. Z druhé strany ne. Juj, škoda. Jo. Ej, a to jsme to měli, vole, pěkně rozehraný. Jsem, vole, netrefil na hlavu, škoda. Já jsem ho měl, vole, pokosit hned, vole, on tam jenom stál a skoupil, víš co, se ani nehnul. Borec mi píše, že máme, vole, nulovej movement. Třeba máme. Teď mi Borec napsal, půl hodiny je sleduju a pak se nechají vystřílet. Ej, úplně by bylo pivko teďka tady k tomu.
Ej kámo, včera ne, pustil jsem si Jotko. Končím teďka, už se na to dívám asi po třetí, ne, teďka končím šestou sérii. A vůbec se mi nechtělo spát, ne, tak jsem si šel udělat vole smažák, hranolky a vole ve 4 ráno jsem do rána koukal na Jotko. Úplnej vole fanatik. Hej, úplně běžně kámo, prostě já dostanu chuť vole, tak jdu prostě dělat smažák, hranolky nebo vole upeču maso nebo cokoliv vole. Hej, chtělo by to ještě někoho volat, jsme tým. Ať máme víc lidí. Já ty bys nemohl mrknout na ten Discord, jestli tam není někde nějaká růmka, ještě PUBG. Tak sed na to. Ej, jak to vidíš? Ten San Martin tady. OK. Pojďme ten nový. Svatý Martin. Vidím ještě dva lidi padat. Jo, jsou tu dva, tři, ještě dva skvary. A padají, nepadá nikdo k nám, jakože vyloženě. Tak se mi to líbí, spadnu a baťoch, vole. Ohoho, brokáda. Do piče, kde jsou schody? Půl hodiny je sleduju a pak se nechají vystřílet. No ano, stane se. Máš dvě zbraně už? Nechal jsem tam red dot, jestli chceš. Jako řekl bych, že jsme celkem v hřiti. Jdeme ještě tady na ten hangár? Nebo jdem přes cestu? A oni padali směrem 200 na Včko někde. A potom na Nko. Mít ještě tenhle hangár a pak pro nahoru. Nebude. Potřebuji hlavně najít nějakou zbraň, ty vole. Ale dvojka vesta. Miničko! Bereš ho nebo? Tak já mám dvou hlavňovku, víš co, takže celkem o piči. Pojď nahoru. Miničko s red dotem, to jsem si vždycky přál, vole. Tady asi nic. Si říkám, vole, co to tady leží v trávě a teď se dívám, si zahodil boty. Do prdele. Vůbec nevím, ej, tady myslím, nepadal nikdo. Olej kokot.
Ty vole. Tak to se pro ní vrátím, že? Dobrý, už mám. Je tady dvojka Vesta, jestli chceš. Já tu mám. Hej, kámo, mít nějakou osmičku nebo aspoň šestku, tak úplně na ně tady vidím na městě úplně krásně. Kurva, abych se vracil teďka pro scope, paráda. Ale myslím, že tam byl na střeše. Do prdele, vole. Hovno a hovno. Chceš na ně čekat? Já nemám lepší scope než vole Red Dot. Na kolikáti? 330 zabiješ za ten... za obchod. Ale ne, dostupno. Skočil zrovna, tak to nic nezajímá. A i s Red Dotem to je opiče, no. No si poběžím dál, ať něco ještě lootnu. No. I když možná by to chtělo vole radši najít auto. Tady jsme celkem pěkný prdeli. Fakt? Tak ber ho. Ej kámo, jestli mě švihne redka. Tak ty máš auto, takže bys to byl hned. Mám tady, já nevím, co to je motorka Bugina, nebo která prdele. Mám si radši smoke. Hej kámo, ta redka vole zabila moji buginu, já to jedu. To by tě sundalo jako žena hned, ale. Ty vole, dobrý. Nezajdeme ještě tady doprava na ty baráčky.
To vypadá lidí, kámo. Auto. A je daleko. Tak tady celkem ryb, ty vole. No, tak je to tady otevřené. Ty vole. Medkit. Pajára. Jdeme asi pěšky už, ne? No, že co? Ještě popojil. Ne. Tak můžem, no. Ty krávo. Nevím, chci se jít přes pekádu. Co? Je co? On vypadal jako, že by se mohl dát před. Dík. Jo, není vůbec zač. A je před náma týpek, no. Dva, couvej, couvej, couvej. Jo, ba. Hej. Ještě do toho zóna, vole. To mě poser. Zase takový fail, vole. Jesus Christ. Ej kámo, jedem celkem jeden ryb za druhým. Škoda, že jsi tam zastavil, jsme mohli ještě couvnout a jednej jde do prdele. Já jsem píče. Jdeme ještě? Tak jo. Ej kámo, ten stream, co ho mám zapnutý, tak on má spuždění, to vole, tak minutu. Od reálu. Teď jak na to koukám, tak teprve vole. Teprve jdeme tam, jsme se zasekli o ten čutr. No, jo, viděl bych to tež, tak si pak půjdu uvalit čmouda. Jo, ty jdeš vlastně do práce, že? Ty krávo. Hej, přečtu si WhatsApp, co je novýho. Nic tam není novýho, piče, jsme sračky tam řešili. Vítám z tej strony Justina Zich, prze prasam ze nie, obecnosť v práci, leč ja spalam. Ty krávo, nejsem v práci. Smula. Jak úplně si mě přidala na fejsu, víš co, a úplně že nic. Nezájem. Stejně to vidím tak, že vole, pomažu asi všechny z práce, víš co, protože to je úplně oje, vole, furt mi někdo píše, furt mi otravuje, upiče, ve dvě, ve tři ráno, vole, mi běžně zvoní telefony, protože jsem krypl a dal jsem svoje osobní číslo, vole, snad každému druhému. To je chyba, no. Furt mi někdo píše SMSky, vole, víš co, teďka dva dny zpátky, ne, že
519, vole, potřebujeme paraboli, a úplně hejpiče spím. Konec. Doletíme na Sosnu? No jako jasné. Ale si myslím, že tam nebude moc lidí, vole, na Sosně. A jak chceš, no, tak něco označ. On to vůbec vyskakuje na milku. Já bych to aj riskil, vole, někde, no, tady bychom někde mohli najít auto a dojet. No, tak to zkus vyskočit tady za tím masně. Ok, ok. To bude určitě něco. Jak letíme úplně vedle sebe, lol. No. Já si myslím, že jsme tam doletěli úplně na pohodu, kámo, až na tu Sosnu. Ani nezdá, když už bych teďka otevřel padák. To je ono. Co? A jo, tam vlevo. Vlevo jeden skvát, kámo, oni tam budou. Oni plachtí přímo, vole. A tady není nic, piče. To jsme vole v hajzlu. Hej, ale mohli bychom si počkat most, kámo, jak pojedou. Otázka, kterým pojedou. A mohlo by nám tady jebnout zónu, vole, na Sosnu. No co, kde bude? Kámo, nejsme na tom tak špatně. A už jsou na Sosne. Nemá cenu vůbec chodit. A nebudu běhnout na kopec někde a pokosit, kde víš co, třeba tady najdem, vole, osmičky. Když najdem nějaké ARP, to můžeme všechno na místě. Juhu, mám bagl. Pistoli. Proč mám takový pocit, že tady najdem plný čurák? Brokovnice, vole. Bež do prdele. Hele, M-ko. OK. Nikomu daruju nic. Už já to tam žežem. Ty krávo, kolik to má pater ten barák do piči. Si myslím, že bychom je mohli celkem na pohodu hantnout na mostě. A já tady máme? Nemáme velikáru. Piči. No, my tu nemáme nic. Ty vole, co tu bylo? Myslím, vole. Já mám tu akorát, vole, mám akorát demku, že? Piče, co stihnu zabít, vole, ještě si ani nevystřelím. A jako vystřelili jsme si dneska, takže... Malinko. Ještě, že máme každý aspoň 10 kg. Hele, trojka skoupat, tak lepší jak drátem do oka.
No. Spíš v rámci vzdálenosti. Co tak? Jo, to tu ty dupeš. Hovno. Vole, úplný hovno. Úplný? Tak, tam mám ještě víc. Je pět, čo sám. Ale, šestka skoupa. Ale, chceš něco na AR-ko vzít? Ne. No, asi nechci kvůliv. Ale SKS, do konce, vole. Tak to si dám tu šestku na to. Hej, mám tu, no nic, dal jsem to na to SKS. Otázka, jestli pojedou, vole, tady odsuď. Tady tímhletím mostíkem. A nebo, vole, tím druhým. Otázka, jestli tam přes vůbec dojdu. Ale mám tady... Mám tu Skara, jestli chceš. Skara? Mhm. Skara? A mám... Ej, tak vyhodím ti tady k němu aj Angel. Máš náboje pětkový? OK, OK. Pojď tady, vzádu. Tady u mě. Jsem tady u něho našel ten červený, vole, držák. By mohl být celkem na pohodu. Jdem zpátky. Jak nic neštíhne. To ano. Tak v rámci mezí jakože... Není to nejhorší, no. A už jsem byl všude. Hej jo, stopro, pojedou tady na ten most. Jo, jo, slyším. Servus, servus. Chceš, že mi dostanem? Mě dostanem pojet. Roman, co? To není dobré. Není dobré na tom most. Ej jo, jsou tam týpci, pojď zpátky, pojď zpátky. Skovej se za auto. Ale oni se tam řežou, vole. Střum, pojď. A já bych tady počkal ještě než pojedou ti šulini. Jsme tady úplně na kraji zóny, víš co, takže... Ne, mám moc kosit, pokosit tou šestkou. Co vole, teď zalezli, čuráci. A tady jsme celkem jakože open. Ty krávo, ty tak vole už řeže po mně. Na dálku. Ejo, ale to bylo za mostem, víš co. Tady jsme hodně open, vole. Jdem na to, jedeme po červu. Otázka, aby tu byla loďka. Odpověď na otázku zní. Pajáda. Ej kámo, jestli teď pojedou ti borci a my tady vole už pod mostem, tak mě poser.
Kde? Tam je loď. Nalevo? 230. A je akorát bacha, vole, ať nás nepokosí, vole, do backu z mostu. Nevím, můžeme dát do Primorsku. To bysme mohli. A je to tady. A je po to tobě? Tady. A u Vajsky. A je počkej, já koukám na most ještě. Nevidím. Kam ho dostaneš? Jsem skovaný, ale vůbec nevím odkud, jakože jestli z baráku nebo z mostu. Jo? To je z mostu, to je z mostu. Běžím za tebou. No je nastupím alfa 2 na hoci. Ej kámo, to trvá tak dlouho, než to projdeš, vole, pěšky přes tu vodu, lol. Jedem. A stůj, vole, já tam ještě nejsem. Dobrý, jeď, jeď, jeď. Jsi řek jeden? Ej kámo, to je hrozný, něco zkoušu trefit na ty lodi. Stříká mi voda do skoupu a klepe se to jak. No, přímo. Pojď a švihni to přímo do toho hangáru. Velký hovno. Do hangáru. A tak ty běž vlevo, já jdu vpravo. Ty krávo, teď se mi úplně brutálně zalagovala textura. Pošlu screen, vole. Ty pičo. Šestku skoup ti dám, jestli chceš. Tak to běž, to prděle. Nenašel jsem osmičku, našel jsem jenom druhou šestku. Tak tu máš. Jdu ještě vedle do toho skladu, určitě se podívat. Hej kámo, co to je? Já tady úplně vidím takovou jednu obrovskou stěnu prostě přes celou mapu, jak kdyby zóna. A jsou to prostě rozmazané textury. Já ti to pak pošlu, vole. Asi jo, no. A jinak jako, jinak se všechno zobrazuje normálně. A nevidím za to, že? To je na hovno. A kdyby nebylo vidět mě, vole. Ale když tak ti potom můžu giftnout aj nějaký pětky a bandáže, mám to úplnou píču. Trojka skoup, to už asi nebudu ani sbírat. Kdybys měl nějaký attachmenty ještě? Někde potkal? No. Hledem, hledem. Oh jo. Ej, jsem baráku, počkej, počkej. A jo? Ej, tu to je otevřené kam. Jo. Oni už budou podle mě piči, nebo budou lootovat dále, jo, takže... Hej kámo, what the fuck? A já ti to pošlu na Facebook, nebo já to dám do toho k videu. Jsi se postavil dobře, vole. Ej, mi nejde print screen, vole. A je to jedno, podívej se potom na ten stream, to je úplně fail. Otevřené? Hm, tak asi hledáme dál auto. Jo. Otevřené, všechno otevřené.
Jo. To jsi byl ty? Hej, ale tady většinou bývá Kára. A kousek dál, jakože tam úplně na začátku moře u těch skladů. Otevřené, všechno otevřené. To je na ono. Měli bychom jakože fofrem najít auto. Nebo prostě dupa do zóny radši. No, pojď směrem k zóně, tam je silnice stejně. Mohla by tady ležet motorka jenom tak ladem. Je tu piča, no. Jdem dál pěšo. Jako to doběhne chvíličku, že? Ty vole, debil. Spíš se vsadím, že nám teďka borci vyběhnou. Dozad, odkuď. Jako z toho Primorsku. On si myslím, že od někdo dávno nebyl. Co jsi našel? Pána. A já tu mám ještě trojku navíc, tu asi vyhodím, jestli nechceš. A mám 350 nábojů, pětek, nechceš? Nemáš nějaký sedmičky, aspoň 30 navíc? Do piče, nechceš je vzít? OK, dík. Au. Už mi to hodně zdlouho vajíce. Pojď, já už budu tady v query. Jsem hnedka za tu první. Tak tam jsou lidi. V query. Kde? Jo. Ale běžel bych možná tady tak podél té silnice, víš co? Uvidíme, kam dropne zóna. Úplně do píči, takže vole, úplně auto. Úplně do píči, takže já jestli nemám to. Počkej na mě, ať uvidím teda do bandor. Jakože napravo od nás po cestě nevidím ani hovno. Žádnej povoz. Já jsem jich zájem 20. Pohoda. Dík, dík. To je pěkně na píču. Měli bychom jakože hodně fofrem najít auto. A tady už ta cesta končí, vole, tam nic není, ty vole. Tak tu jsme v řiti. Ty krávo, ale takhle. Takhle moc. A další cesta je, vole, až za kotel daleko. Přímo, vole, tady hodinu, vole, běháme, lutíme a hovno. A ještě někde tady, vole, kousek před náma se tady fajtili. Ideální kombinace. Hej kámo, to nedoběhne ani, kdybychom se posrali. Úplně vidím, jak tady někomu naběhnu na tlumič, piče, bez zbraně v ruce, víš co, jak tady sprintuju. Ty králo. Ej, tež jsem se na to díval teďka. Jenom taková černá šmouha, vole. Rád, tak se týpek drbal na zadku. Se mrknul. Ty piči 20 sekund. To je na piču.
se musíme modlit, vole. Aby tu někde byla kára. Kolik máš? Napravo? Pravo střel. Ten na tom kopci. Tak to jsi to proběželi tady přes to, bude lutlý. Ty silnici doběhneme, ale kámo, to by chtělo káru jakože nahned na ty silnici najít. Auto? Kára. Sundáme ho? Co jsi to? Jde, čurák. Pojdu ty piče, to jsme si... A jo, já jsem to viděl, no. Řeže? Řeže. Teď se nás někde počkal, že jsme to rozřežené. Bez tajno. My tady běžíme kámo přes open jak svině, vole. Zprava. Zprava karta. Rád jí slyším. Hlavně s tlumičem, vole, to má takový parádní zvuk, takový uc. Jak do, hele, jak do. Okej, okay, healnu to. Tak, musíme se nějak vypadat. Jaký to máš boom, CZ? Co s ním? Jo, jdem. Pojdu tam. Hej, ale už bychom mohli najít nějakou káru, ale že mě to nebaví tady. Celou mapu, vole, běžet jak kokot. To je pravda. A je už aspoň 20 lidí, už není tolik. Lutíme ještě? No ale jakože už nemám moc zílu. Mám jednu plechovku a 10 a 20 bandáží, vole. Dík, dík. Ej, já si myslím, že právě tam někde bude v tom městě. Ej, tamhle to mimo zónu. Zona běží. To by byla pozdravá. Někdo, vole, bude bez tady na tom, na ten kopec bych, vole, vyběh. Lutlí, no přímo na tom kopci jsou, vole. Je, jo, tam je bugina, vole, vidím je. Přímo Enko. No tak ne, my nemůžeme, my musíme aspoň... Ale zkusím ho hitnout, vole. Zona ti, vole, dupe na... Enko, vole, přímo Enko. Zona. No, je tam bugina vedle té buginy. Ty pičo. Zprava. Zádu. Ze zóny. Tak já jsem dead. Jak je v zóně? Kde je ten čurák? Hovno. A on tam vidí, že pičuje jak dobu. On se healuje buzerant, no. Tam s osmičkou skoupou, lol. Ne, kamu, celou dobu. Já jsem to úplně věděl, vole, že poběžíme jak kokoti, vole, hodinu přes mapu a prostě nic.
Úplně jsem to věděl. On dostal kámo, dostal 4 hity, z toho byly 2 hity na hlavu. A má půlku, jo? S prikou helmou. No, prostě na pohodu. A nic, zase bych to zabalil, vole, pro dnešek, protože těžce se nedaří. Dneska to stojí těžce za piči. A jo. Tak nic, no, tak asi the end. Oh, jo.